Čus lidi, já jsem Zaviják a právě se díváte na nové video. Pardon, že už dlouho nebylo video, ale musím se vám omluvit. Promiň, omluveno. Mám dobrou náladu. A jestli jste viděli to video, kde jsem říkala omyleně, už ji nebyl, tu proradnou. Ale neřeknu vám, koho miluji, to je asi soukromé. Možná. Doufám, že ona se na to nedívá. Nebo jsem se strapnul na 100%. No, takže slíbil jsem, že když dáte 5 lajků a 5 shlídnutí, že natočím livestream. Jenže mě tablet povolí jen 15 minut. Takže jenom 15 minut, no. Hold, nedá se nic dělat. No, takže nevím, co bychom mohli dělat. Napište, když tak teď. Nikdo nic nepíše, takže asi bychom mohli jít. Nevím, co dělat. Porozhlídnout se. Možná. Trapný. Řekl jsem vtrapný. Jsem řekl M. Ne. Snažím se být vtipnic, ale asi mi to moc nejde, co? Podle mě mi to moc nejde. La. Tak za chvilku natočím 15-minutový ten. No zkrátka. Čus!